Vítám vás všechny srdečně, vítám všechny ve znamení Střelce u výkladu na měsíc červen. Je to výklad pro ženy i pro muže a pojďme se podívat na váš červnový příběh. Děkuji všem za sledování, za lajky, komentáře a pojďme na to. Už tady vyndám pár karet. Tak... Uprostřed je krásná energie král hulek. Mě tady vypadly takhle dvě karty, tak je sem dám. Krásná energie, je to energie vaše, která je dominující a dalo by se říct, že se snažíte si tu energii udržet, byť chvilku kolem vás je... ta energie, jako, dalo by se říct, se mění jako počasí. Jo? Jednou nemáte chuť začít něco nového, pak zase čekáte na něco lepšího, možná, že se i malinko nudíte, pak se rozpohybujete, že teda se někam vrtnete s tou energií rytíře hulek, že si půjdete tvrdě za svým, ale mám pocit, že ta energie v té kartě pětka mečů, to je karta, která nemá žádný pozitivní náboj. Je to taková energie prostě prosadit si svou za každou cenu. Byť s tím stylem, který to ten člověk dělá, nakonec vlastně zůstane sám a vlastně je to pro něho prohra, tak opravdu nějakým způsobem mám pocit, že se snažíte za každou cenu jet kupředu, ale podíváme se dál na ten příběh, proč tady ten rytíř hůlek se najednou změní v tu energii pětky mečů, což je úplně jiná energie, jak se říká, jako kdyby vám svým způsobem nechci jí přeskočilo, ale prostě jako kdyby vám přeskočila v hlavě jiná energie, můžeme to takto říct. Takže pojďme se na to podívat a zeptat. Ano, je tady otočený měsíc, tak už to vidíme. Je tady pětka hůlek otočená, ano. A páže mečů, ano. Mám pocit, že jste se rozjeli a možná, že trošičku... Je tady krásná karta, ten rytíř hůlek, pod ním je drak. Mám pocit, že to je takový váš styl teď, že ten drak opravdu budou nějaké vaše vnitřní konflikty, vnitřní nesváry a že... Máte teď pocit v tom červnu, že toho draka přemůžete. Buď jako rytíř hůlek, nebo jako pětka mečů, ale tímto stylem, jak jdete na toho vašeho vnitřního draka, tak se vám to vlastně nepodaří a vrátí se vám to jako bumerang ve stylu, že vás to hodí do dalších vnitřních konfliktů, drak zůstává naživu, zbrzdí vás a z toho vašeho výboje, z té silné energie, tady zbyde takový nenápadný hošík, páže mečů. Půjdeme dál na ten příběh. Já se tady doplním na tu kartu otočený měsíc. Takže tady páže pentaklů. Otočená desítka pohárů. A trojka pentaklů. Mám pocit, že opravdu, že máte tady tu svoji energii, že ji chcete využít k něčemu ve vašem životě důležitému a to je ten drak ve vás. To jsou ty vnitřní konflikty, to vnitřní napětí. Že jste si řekli, tak teď to zkusím, teď ho pobiju, protože se cítím fajn při své síle. V podstatě se trošku nudím a zkusím za každou cenu ty své vnitřní konflikty s touto energií svým způsobem i pobít, ale ono se vám to nepodaří, naopak se ještě prohloubí ta vaše vnitřní
Dalo by se říct možná i melancholie. Já si dám tady ještě z jedné strany toho měsíce jednu kartu. Otočená královna poháru. No. Tak máme tady zase figurální karty. Já si k tomu ještě doložím, ale každopádně ten váš program teď na červen, kdy opravdu chcete konečně přelstít to, co je ve vás, mám pocit skrytého, a to je ta královna poháru. To je taková labilní energie. Já úplně z toho necítím tady, že by se jednalo o nějaké vztahové problémy, že to je opravdu jenom o vás. Já si tady ještě dám tady jednu kartu, vidíme, jak to jde. Ano, čtyřka mečů. Já mám pocit, že jste prostě nespokojení vevnitř v oblasti lásky, ale navenek, že to nedáváte najevo, že chcete něco lepšího od života. Že to, že chcete něco lepšího, že jste nespokojení, tak to ve vás vyvolává ty vnitřní konflikty, takové to utápění se v něčem, co vás dlouhodobě zaměstná, což je i ta čtyřka mečů, kdy si potřebujete jakoby odpočinout a máte možná, na mě to působí, že máte prostě pocit takový vnitřní nenaplněné lásky. Nenaplněné lásky. Na spodku balíčku je otočená císařovna, otočená dvojka pentaklů, otočená sedmička pentaklů a trápení. Není to tento výklad opravdu o páru, byť tady máme figurální karty, ale je to prostě z obou stran. Vy jste teď ve své energii střelci a snažíte se pobít něco, co vám dlouhodobě ve vašem životě přináší vnitřní konflikty, a to je prostě nenaplněnost v oblasti lásky, sebelásky a tím pádem sebelásky a tím pádem i, a to je ta energie, která je tady skrytá, to trápení. Ono někdy vás to sejme více, někdy méně, ale teď máte pocit, že máte sílu, že se vám to podaří, ale vlastně vás to hodí do takové energie, vlastně do takové nezralé dětské. Uvidím, já si k tomu tady ještě doložím. Tak já teď nevím, jestli to vidíte, jestli to malinko posune, no. Tak pojďme tady na ty tři pentakle, kam půjdou měsíc, už po druhé, ano. Otočený král pohárů. A otočený císař. Byť tady máme už opravdu pár, na spodku balíčku byla císařovna, tady císař. Já z toho nevnímám opravdu, jako že by se tady řešil vztah nebo láska. Řeší se to, že nejste spokojeni v oblasti naplněné lásky, v oblasti sebelásky. Utápíte se v nějakých svých skrytých problémech, kdy úplně jakoby ten svůj vnitřní život nemáte pod kontrolou, ten váš vnitřní život je velmi labilní, ať už se jedná o ženy nebo o muže. Je tady otočený král poháru a královna poháru. Já to tady, byť tady těch karet je hodně, tvoří pár, já to nevnímám jako vztah, jako pár, já to vnímám, že opravdu ta energie je úplně stejná jak u mužů, tak u žen, že se prostě utápíte v nějakých svých skrytých, tajných snech, přáních v oblasti lásky, v oblasti nenaplněné lásky. Na spodku balíčku je, ano, otočený ďábel, osmička poháru, pětka pentaklů. Může to být obecně
ta nenaplněná láska, jak v partnerství, tak i pro vás, který jste single, je to jedno, v jakém jste stavu. Prostě vy se snažíte zvítězit nad svým vnitřním drakem a ten drak ve vás je nedostatek sebelásky, nedostatek možná i úcty k sobě, vnitřní konflikty, protože vy víte, že je jedno, jestli jste zadaní, nezadaní. Vy máte uvnitř pocit, že to není to, po čem jste toužili, že byste chtěli prostě okusit, ochutnat ten čtvrtý pohár. Já si tady dám ještě další kartičky. Zkusíme dát sem kolem toho měsíce. Ano, klíč. Klíč. Najít klíč. A ptáci. Ano. Ty ptáci zrovna tady vešly kolem těch vnitřních konfliktů. Ptáci je o komunikaci, o společenství, o tom buď být v páru nebo v rodině. Opravdu vy hledáte klíč. Mám ale pocit, že sami k sobě, ale tím pádem i k tomu, k těm lidem, kteří jsou kolem vás. Já mám pocit, že to, co se odehrává ve vás, že o tom ti lidé kolem vás nemají ani ponětí. Že to je opravdu váš vnitřní skrytý život, který vám přináší spoustu problémů, ale vy z nějakého důvodu jste teď v černu měli pocit, že to vyřešíte, ale končíte vlastně zase takovou nejasnou energií, nemáte pod kontrolou zase ty věci, které ve vás jsou, a o tom svědčí i ten ďábel na spodku balíčku. Ten ďábel tady vnímám jako takovou rozpolcenost mezi tím, co dáváte navenek, najevo, jakoby v té energii toho krále, hůle, té vaše energie, a mezi tím, co cítíte uvnitř. Tak, co vám karty radí? Co vám karty radí? Otočená karta mírnosti, otočené eso mečů. Láska. Láska, no, co k tomu dodat? Najít klíč k lásce, ale začít u sebe. Najít klíč k lásce k sobě samým, k druhým. A o tom je ten klíč tady dole a ti ptáci. Najít si své místo. Ale vám se to hledá těžko, protože vy uvnitř chcete něco jiného, než to, v čem žijete. Dáme si sem ještě jednu kartu. Ano, tak to je hezké. Šestka pohárů. Šestka pohárů jako rada vnímám možná trošku. Vraťte se ke své rodině, ke svým, nechci říct kořenům, když tady máme ptáky na větvi, ale řekla bych, vraťte se ke svým příbuzným, ke své větvi, kde sedí zbytek rodiny. Buďte s nimi, vraťte se s nějakou lehkostí, nebo s lehkostí najděte klíč k sobě přes vaše dětství, přes vaši rodinu, a ve chvíli, kdy najdete ten klíč, tak tato energie, která je tady otočená, prostě se otočí. Takže bych řekla, karty vám radí opravdu, vraťte se někam do minulosti, do dětství, a tam hledejte klíč k tomu, proč si zažíváte tyto pocity vnitřních konfliktů s tímto drakem, kterého jste se teď snažili pobít.